Bude to klouzat, no. Bude to klouzat a bude to bolet. Jak říká klasik, za prdelí se prášilo dneska. Lépe snad závod Hectolové hory ani popsat nejde. Druhá zastávka Nova Cupu, to je již tradičně záruka toho pravého bikingu. Chráněná krajinná oblast Broumovsko a Polský národní park vždy nabídnou náročnou, ale nádhernou trať. A možná i proto závodníky od startu neodradilo ani deštivé počasí a pouhých 5 stupňů nad nulou. Byl to mazec, do poslední chvíle jsem se rozmýšlel, jestli vůbec mám jet. A nakonec jsem rád, že jsem jel, užil jsem si to, byl to teda hodně náročný. 10. hodina, výstřel ze startovní pistole a elitní závodníci se vrhají vstříc promáčené 72 km dlouhé trasy s převýšením více než 2,5 tisíce metrů. Už jen tato čísla budí respekt. Rozvrhnout správně síly a nepřepálit první kopec po startu, to je taktika většiny závodníků. Vždyť i ti nejlepší stráví na trati 3,5 hodiny. Co říkáte, včera jsi hrál, ne? Jo, jo. A dneska jak to vidíš? Jak? Co chci zkázat věnoj? Proč? Proč? Každý kopec ale jednou končí a po těžké dřině vás odmění krásným sjezdem. Záda na 72 kilometrech nakonec všem ukázal Filip Adel, který tak obhájil loňské vítězství a druhému Michalu Kaněrovi ujel téměř o půl druhé minuty. Bylo to samozřejmě těžký, bylo to technicky náročný tím, jak bylo bláto, ale musím se přiznat, že jsem to možná ráno čekal trochu horší, nakonec ta zima nebyla taková, jak jsem čekal. Ale Káňo, Mikuláš už byl, ty bys mohl jít dneska s Flekou začertat tady úplně v pohodě. Já nevím, jak vypadám, ale asi dobře, no. Klouzali kameny do počasí dneska, jaký je? Jako klouzalo to, ale jako zas to bylo takový bajkový hravý, já si myslím, že to nebylo zas tak strašný, jako víceméně se nechalo všechno jet, nikde jsme nemuseli ani pěšky, takže v pohodě. Třetí místo i přes technické problémy vybojoval slovenský reprezentant Tomáš Višňovský. Já jsem bohužel mal defekt, takže jsem to dost řešil, asi 4 díry jsem tam mal, takže jsem viackrát stál, ale jinak jsem spokojený, strašně se mi to páčilo, parádna trať. Části se to tady jede vlastně po legendárních Sudetech, což je možná takový nejtěžší závod u nás. Tak to počasí prostě samozřejmě přidalo na obtížnosti, ale nebylo to nic jako extrémního, byl to opravdu bajkový závod, tak jak to má být občas. Zatímco nejlepší muž strávil na trase A bezmála 3,5 hodiny, nejrychlejší ženou v cíli byla na stejné trati Barbora Průdková. 72 kilometry se prokousala za 4 hodiny 43 minut a 30 sekund. Musím tě pochválit hnedka za začátku za make-up, ten je úplně úžasný, už jsi viděla? Ne, ještě ne, ale jako už jsem jela pár blátivých závodů, takže si to dovedu představit. Já strašně miluji jezdit v blátě a dneska jsem měla navrch teda hodně v těch sjezdech, si myslím, protože jsem to tam vždycky pustila jak magor. Stříbro brala stájová kolegyně Lenka Fridrichová, stupně vítězů pak doplnila Tereza Matová.
Pravé poledne vyrazili vstříc deštivému dobrodružství i bajkeři přihlášení na 42-kilometrovou trasu B. I je trať zavedla až k našim polským sousedům a polština byla slyšet i na startu. Jsem tu podruhé, už jsem tu byl v loni a bylo to super. Jaký jsou ambice? Uvidím. Pamatuju si z dřívějších ročníků, že ten terén tady je dost obtížný. Ty pískovcový skály, tam jsem se jako předloni dost trápil, když jsem tady jel, tak si to vyzkoušet letos, jestli jsem se naučil trošku líp jezdit na kole, no tak uvidíme. Objížím celý seriál, objížím Novakapu, tak stolovky nesmí chybět, ať je počasí, jak je. Trkotají trošku zuby. To je mi zima, no. Nějaký trénink? Jo, tak teď jsme byli na gardě, takže tam to bylo podobný, taky nahoru dolů. Mužskou kategorii nakonec s přehledem opanoval juniorský mistr Evropy v cyklokrosu Lubomír Petruš. Druhému Lukáši Drejslovi nadělil přes 2,5 minuty. Třetí místo obsadil Tomáš Berger. Super, super, místní trať znám, jsem odsaď, takže jsem si to užíval maximálně. Viděl jsem, co kde je a držel jsem si kluky za sebou. Takže jako trasa pěkná, ale dokázal bych si to představit víc za sucha. Pak by to bylo výrazně jednodušší, ale myslím si, že jsme si to všichni užili dosyta a teď regenerovat, umej všechno a hurá na další závody. Bylo to skvělý, ale bylo to těžký a padala jsem všude jako hruška, ale výjezdy do kopců mě teda bavily. Pouhých 45 minut stačilo Tomáši Procházkovi na to, aby doslova prolétl 18-kilometrovou trasu nové jízdy. Vítězka ženské kategorie Tereza Šmitová pak strávila na trati o pouhých 10 minut déle. No jo, bylo to super. Trať byla super připravená, moc jsem si to užil. Pan mladák mě udělal ze sjezdu. No jo, ho zmládí, nebojí se vůbec, no. Tak já jsem se radši držel zpátky, oni ty kameny přece jenom trochu klouzali to, no. Docela hodně to klouzalo, ale v pohodě. To, že bajkeři nejsou z cukru, dokázali v Machově i ti nejmenší závodníci, kteří si to v dešti rozdali v cílové rovince. Starší děti se pak prali o medaile na nedaleké louce. Se mi to smleklo, já už skoro holčičku třetí měla, ale bohužel mi sklouzlo kolo. Užít si zázemí závodu se pak každý rozhodl po svém. Zatímco dámy měly spíše nakupovací choutky, pánové se motali hlavně kolem stánku s občerstvením. No a našli se i tací odvážlivci, kteří šli zregenerovat do kryokomory s teplotou minus 195 stupňů Celsia. Závodník nezamrznul a nezamrzli jsme ani my. Už 1. června to spolu totiž rozjedeme na našem premiérovém závodu Škoda Auto Dolní Morava. Jo, věřím, že tam to bude hodně pěkný, protože je to okolí. Jsem zvědavý, co ta trať nabídne a chtěl bych tam jet. Koukal jsem, že to jsou český Alpy, takže uvidím, no. Rád bych, uvidím. Myslím si, že to bude taky hodně výživný závod. Už co jsem četl toho převýšení nějakých 3,8 nebo 3,5, kolik to máme, takže to nebude žádný výlet. Myslím si, že to bude moc pěkný závod, náročný, spravedlivý, takže na to se určitě těším.